Tak nakonec jeden bod, můžete to nějak zhodnotit? Tak byl to takový těžký zápas. Bylo to o jedné, o dvou šancích a myslím si, že vstoupili jsme do zápasu. Nebylo to až tak ono kombinačně nebo takhle, bylo to bojovné utkání. Potom o polčase jsme si řekli v šatně, jak máme nastoupit do toho druhého polčasu a myslím si, že druhý polčas už byl lepší než ten první a také jsme si vytrošili šance. Sice jsme je neproměnili a bylo to těžké se dostat přes tu jejich obranou fázi, protože oni hráli vyloženě jenom defenzivní fotbal a na breaky. A je to těžké, no, se tam takhle dostat prostě a vytvořit si nějaké kombinace po stranách na ty centry do vápna. Ale říkám, měli jsme šanci, jedny, dvě tutovky, neproměnili jsme, ale musím dát hlavy nahoru a zase se nachystat na příští zápas. No. Bylo to pro vás těžké teďka hrát první zápas s novým týmem, asi ještě nejste nějak sehraní nebo takhle vlastně, od kdy jste třeba trénoval tady nebo? Tak já jsem vlastně začal s týmem vlastně týden nazpět, jsem s ním začal trénovat, ale určitě ne, jako co se týče té aklimatizace nebo sehrání s hráčema, určitě v tomhle tom není problém, ale určitě ty hráče jako se s nima poznává nebo takhle, ale na tohle se nemůžu jako já osobně nějak vymlouvat nebo tohleto. Prostě musím se přizpůsobit, ale to je týmová práce, není to jako jednotlivce. A říkám, škoda, že jsme nezískali doma tři body, protože doma musíme vyhrávat a teď se musíme nachystat na další zápas na venku. Jak se vlastně zrodil ten váš přestup tady přece jenom do Testera, je vlastně profesionální soutěže, teď není to pro vás nějaký už třeba krok dolů, nebo není to třeba ještě pro vás brzo už jít hrát tady jenom do divize? Ne, já to v žádném případě neberu jako krok zpět v mojí kariéře nebo tohleto. Přerov mi dal nabídku a já si tohle nesmírně vážím a já chci prostě tady pro Přerov odvádět 100% práci a ty nejlepší výkony a tímto jim to vrátit a určitě pro mě osobně to není krok zpět, jako nevím, proč by to měl být krok zpět v mojí kariéře. Nikdy nevíte, kdo se na vás dívá, ale říkám, je to divize a já to neberu jako nějak krok zpět, že jsem třeba šel do nějaké ničí soužije nebo takhle, to v žádném případě. Od kdy se o tom nějak začalo jednat, o tom vašem přestupu? Tak začalo se jednat, tak nevím, tak Přerov se mi už ozval na jaře, ale tam ještě byly problémy administrativní ohledně transfer karty a takovéhle řešení tady přes Český svaz a vlastně až teďka se to nějak všechno vyřešilo a dopadlo to tak, že už jsem mohl vlastně nastoupit, no, nebo být k dispozici trenérovi. Zatím to vypadá, že ten tým dokáže atakovat ty horní patra, myslíte, že třeba by to mohlo vyjít i na ten postup letos? Tak určitě, jako nebude to nic jednoduchého, ale je rozjaraná sezona a máme to dobře našlápnutý a budeme se hrát do ten vršek a sezona je dlouhá, ale uvidíme, jak to dopadne všechno a určitě na to tady ta kvalita je a je to ambiciozní tým a perspektivní a myslím si, že jsme jeden z kandidátů, proč to chceme postoupit. Tak díky za rozhovor a co dělat.